Vítejte u další dávky informací z podhůří Orlických hor. Dobrý den. V tomto vydání také uvidíte. Placené parkování v lokalitě Trávník v České Třebové se odkládá. Nová rada města zrušila nařízení, které mělo platit od ledna. Základní škola Bratří Čapku v Ústí nad Orlicí už po 20. otevřela své brány veřejnosti. Zároveň slavila 45 let od otevření. Výstavní síň Kulturního centra Česká Třebová zaplnila díla filmového architekta a scénografa Saši Kozáka. Počet aut v ulicích města stoupá a nejinak tomu je také v České Třebové. Začátkem října dosluhující rada města vydala nařízení o placeném stání na místních komunikacích, součástí kterého bylo i zavedení placeného stání v lokalitě Trávník. Nová rada toto nařízení zrušila. Proč? Dívejte se. Lokalita Trávník patří mezi nejvíce vytížené oblasti, co se týče počtu zaparkovaných aut. Běžně jsou v těchto místech odstaveny vozy lidí, kteří zde nebydlí, s cílem vyhnout se placenému parkování, zejména u nádraží. Před ukončením mandátu předchozí rady bylo přijato rozhodnutí, kde se upravovalo rezidentní parkování v městě, nebo respektive v určitých částech města Česká Třebová, které dle mého názoru a většiny rady současné bylo prostě nevyhovující. Důvodů pro toto rozhodnutí bylo hned několik. Byly tam určité parametry, které znevýhodňovaly rezidenty konkrétně. Ten způsob, kterým to bylo navržený, nebyl úplně komfortní pro návštěvníky těch rezidentních zón. Lidem bydlícím v lokalitě Trávník byla totiž nařízením dána povinnost za auta stojící na tomto sídlišti platit. Současně ale jejich majitelé neměli jistotu, že svůj vůz zaparkují. Byla také obava, že by se zavedením placeného stání na Trávníku přesunul problém s parkováním do jiných lokalit. Ještě do konce tohoto kalendářního roku bude připravena vyhláška v nové podobě, která bude obsahovat stávající lokality rezidenčního parkování a také vnitrobloky ulic Felixova a Na Strouze. Co by mělo být jisté je, že z nového znění nařízení vypadne placené stání na sídlišti Trávník. V těchto místech má nové vedení radnice v plánu koncepčnější řešení. Že by měly přijít jisté stavební úpravy celé té lokality, měly by se přidat parkovací místa tak, aby ten návštěvník a majitel vozu měl možnost někde zaparkovat a teprve potom je možno přistoupit k tomu, že bychom něco spoplatňovali. Nové nařízení, které se má schválit do konce roku 2022, by ale naopak mělo myslet i na drobné podnikatele, jako jsou třeba řemeslníci. V současnosti nemá třeba živnostník možnost zaparkovat bez toho, aniž by porušil tuto vyhlášku. Nemá možnost, jak zaplatit například 2 hodiny, kdy provede nějaký ten svůj úkon pracovní. Dále bude řešit některé další technické záležitosti, jako je například to, že parkovací karta nebude vázána na kalendářní rok. Radnice také hodlá pokračovat v jednáních se zástupci bytových družstev na Trávníku s cílem dalšího řešení problému s parkováním. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Znáte Janderovu vyhlídku v Ústí nad Orlicí? Během téměř 100 let existence se do ní zakousl zub času. Není proto divu, že návrh její opravy se stal jedním z vítězných projektů prvního ročníku participativního rozpočtu. Vyhlídka přitom stojí na pozemku ve správě Lesů České republiky, které mají v plánu ji obnovit do původní podoby. Janderova vyhlídka se nachází nad městskou částí Kerhartice ve výšce 445 metrů nad mořem. Byla postavena v roce 1928 členy Ústeckého okrašovacího spolku a byla pojmenována na počest Jaroslava Jandery, předsedy okrašovacího spolku. Byl to člověk velmi společensky aktivní a mezi lidmi oblíbený. Během let kovový přístřešek ve tvaru paraplete skorodoval, betonový podstavec byl zničen a v odpočívadle chybí sedačky. Nutno podotknout, že tu situaci mělo město zmapováno v rámci svého mobiliáře, který je umístěn v městských lesích, ale protože Janderova vyhlídka neleží na pozemku města Ústí nad Orlicí, tak nebyla tou prioritou. Popud na obnovu vyhlídky vzešel ze strany obyvatel města jako jeden z
návrhu letošního participativního rozpočtu. Radnice se tak obrátila na Lesy České republiky. Vyhlídka je na pozemcích Lesů České republiky, takže aktuálně jednáme s městem o její obnově. Tamnější přístřešek ale zatím není majetkem podniku, což je třeba dořešit. Jsme byli velice mile překvapeni tou vstřícností a tou vzájemnou komunikací, protože Lesy České republiky sami navrhli, že by se Janderovy vyhlídky uchopily a z vlastních prostředků toto místo obnovili, opravili. Poslední částečná přestavba odpočívadla přitom proběhla asi před 20 lety. Při nadcházející opravě by mělo být nápomocné i místní městské muzeum. Lesy České republiky nás jako městské muzeum oslovili s prosbou o poskytnutí dostupných obrazových materiálů a sepsání informací s písemností, po případě sestavení textu pro budoucí informační tabuly. Pokud se s městem dohodneme, přístřešek bychom mohli opravit v letech 23 nebo 24. Město nám slíbilo historické materiály, texty a fotografie z konce 20. let minulého století, kdy byl přístřešek na místo instalován. Jeho původní vzhled bychom rádi zachovali. Financování obnovy Janderovy vyhlídky by mělo proběhnout v rámci programu Lesy pro život. Letos v červenci uplynulo 25 let od doby, kdy údolí řeky Třebovky zasáhla rozsáhlá povodeň. V roce 2000 povodí Labe odstartovalo práce na systému protipovodňových opatření v povodí tohoto vodního toku v Pardubickém kraji. Ty vyvrcholily na jaře letošního roku úpravou toku Třebovky v úseku Třebovice Česká Třebová. Úprava necelých 5 kilometrů toku Třebovky v úseku od hráze rybníka Hvězda u obce Třebovice přes rybník po Českou Třebovou odstartovala v roce 2019. Účelem bylo zabránit rozlivu povodňové vody. Vybudovali jsme tam nové opěrné nábřežní a protipovodňové zdi, upravili jsme podezdívky oplocení, vybudovali jsme zemní hráze a dva zdrsněné kamenné skluzy. Škody byly nejvýraznější pod rybníkem Hvězda. Území v těchto místech je navíc hustě zastavěné. Jsme museli napřed vybudovat retenční prostory nad rybníkem Hvězda a v rybníku Hvězda. Tam vznikly 4 nové poldry, 2 přímo na Třebovce a 2 na Dětřichovském potoce. A zrekonstruoval se rybník Hvězda i s jeho hrází. Ten má momentálně větší zádržnou schopnost. V jednotlivých obcích byla na toku Třebovky také spousta nevyhovujících lávek a mostů. Postavovali právě pro tu vodu překážku, takže byly strženy a celkem bylo postaveno 9 nových mostů a 13 lávek. A všechna tahle ta opatření byla na několika místech doplněna mobilním hrazením. Městská samospráva města Česká Třebová samozřejmě vítá dokončení protipovodňových opatření na řece Třebovce, a to především s ohledem na bezpečí obyvatel, kteří žijí podél tohoto toku. To, jak budou současná protipovodňová opatření účinná, ukáže až čas. Spíš mám obavy z té druhé povodně, z té bleskové, když přijdou přívalové deště, tak aby to nebylo naopak kontraproduktivní, aby ty nemovitosti nebyly ohroženy z druhé strany. Práce na systému protipovodňových opatření vyvrcholily na jaře letošního roku. Z velké části byly financovány prostřednictvím dotace. Celkem to stálo 450 milionů korun bez daně z přidané hodnoty. A financováno to bylo z programu ochrany před povodněmi 4. etapy a s finanční spoluúčastí investora, tedy povodí Labe. Před 25 lety povodně v okrese Ústí nad Orlicí zasáhly 61 měst a obcí. Poškodili více jak 2000 rodinných a bytových domů a 13 jich zcela zničili. Škody se vyšplhaly k částce téměř 1,5 miliardy korun. Oslava kulatin, půlkulatin a k tomu spousty zábavy. To nabídl 20. jubilejní den otevřených dveří Orlicko-Ústecké základní školy Bratří Čapků. Slavnostní halloweenské odpoledne bylo také ve znamení 45. výročí otevření této školy, která už 5. rokem nabízí inovativní vzdělávací program Začít spolu. K obdivování byla i nová dobová třída, která slouží k výuce. Čapkárna otevřela své brány veřejnosti přesně v den keltského lidového svátku ve světě spíš známého jako Halloween. Open Festival měl navíc narozeninovou příchuť. Kulatinami je 45. výročí založení školy, ale obvykle v tomto období máme takový halloweenský den otevřených dveří a dějou se tady věci spíše k Halloweenu, tak jsme to tentokrát spojili. Po chodbách běhala různá strašidla, svou návštěvou školu poctil i Fantomas. Do halloweenského hávu se odjela také školní knihovna. Od
odpoledne slibovalo bohaté vyžití. Ve všech třídách jsou vlastně aktivity zaměřené buď to na tu odbornou část, která tady je, ať to je přírodopis, zeměpis a tak dále, tak i na klasické ty třídy prvního stupně, kde vlastně jsou aktivity pro ty děti. V jedné z nich jste mohli objevit různé tvoření, v další si třeba i zaspívat. Učebna fyziky skýtala tajemného kusy pokusy. Nejprve jsme se pokoušeli zapálit žáky, nakonec to dopadlo tak, že jsme zapalovali pouze propambutan ve vodě, takže jim hořela ruka a ještě nejenom ruka, ale ten propambutan samotný. Na své si přišli i sportovci. Máme tady fotbal challenge, kdy žáci soutěží ve stolním fotbale, sálové kopané a v počítačovém fotbale. O hudební část se postarala dětská rocková skupina Batmani. Polovinu této kapely tvoří žáci pořádající základní školy. Zahráli také DJové. Po tanci přišel vhod mošt vyrobený z jablek ze školní zahrady. Nahlédnout jste mohli i do nově otevřené historické učebny s množstvím retrokousků. Místní truhláři a školníci se tady hodně snažili, aby to bylo co nejvěrohodněji a vznikly tady vlastně prostory pro výuku dějepisu. Minulost podkreslují také různé kulisy umístěné přímo v této třídě. Řekněte, neučili byste se tu rádi? Ti odvážnější vyzkoušeli bosou stezku nebo se seznámili s aktivitami místního Červeného kříže. Školními chodbami se proháněly také modely aut. K dovádění posloužilo i dopravní hřiště. Vzniklo za podpory Pardubického kraje, BESIPu a hlavně i města Ústí nad Orlicí, které muselo určitou částí přispět, abychom ho tady vůbec v Ústí mohli mít, a nahradilo to původní hřiště, které bylo v Hilvátech, ale bylo bohužel veřejnosti nepřístupné. To na čapkárně mohou využívat i žáci jiných škol, Dům dětí a mládeže nebo veřejnost. Příchozím zahrála také místní rocková kapela Těžká doba. Kouzelnou atmosféru dne dotvářely dýňové dekorace. Výstavní síň Kulturního centra Česká Třebová znovu zaplnili obrazy. Tentokrát je jejich tvůrcem filmový výtvarník a scénograf Saša Kozák z nedalekého Ústí nad Orlicí. Výstavu s názvem Dekorativní malba a jiné návrhy otevřela vernisáž v úterý 1. listopadu. Vernisáž otevřeli melodie v podání Evy Turnové a Tomáše Hradila. S proslovem vystoupil ředitel Kulturního centra Josef Kopecký, kterého doplnila autorova dcera Danuška. Výtvarné tvorbě, která je v Sašových dílech propojena s tou filmovou, se tento scénograf ať českých či hollywoodských filmových trháků věnuje už více jak 5 let. Musel jsem dělat výkresy a od těch výkresů jenom ten krok k tomu malování. A ty výkresy jako v podstatě byl nesrozumitelný, tak jsem začal do těch výkresů dávat lidi a vlastně z toho vznikly ty obrazy. Saša patří rozhodně mezi regionální umělce, kteří tenhle region přesahují svojí tvorbou. Mnozí Třebováci ho možná znají jako filmaře, jako filmového výtvarníka. Hlavním tématem jeho děl je sám život. Důležitou roli hraje také pocit. Zatímco na jednom z jeho obrazů najdete výjevy s Osvětimi, další prezentuje události, které se odehrály po druhé světové válce v nedalekých Hilvátech. Tam třeba jako po roce 45 došlo k odsunu a vlastně já na některých místech těch Hilvátek doteď jakoby necítím dobře. Autorová práce i jeho samotná osobnost si už našli v řadu příznivců. Já jsem Sašu poznal jako neuvěřitelně milého, laskavého a pokorného člověka, což když se spojí s jeho uměním, s tím, jak on vidí svět, tak z toho vzniká prostě nádherná věc a tím pádem i tahle ta nádherná výstava. Ta je originální nejen svou hloubkou, ale rovněž použitým podkladovým materiálem. Já jsem tady udělal výběr na desky, na kartony, jo, některý jsou zarámovaný, některý ne, a představil se to tak, že prostě ty lidi si na to šáhnou a řeknou si, tohle to je zajímavý, já bych mohl taky malovat. Pokud byste i vy rádi potěšili své oko a pohladili duši, vězte, že výstava Saši Kozáka je k vidění až do neděle 27. listopadu. Před vánočním období bude výstavní síň patřit další expozici. To bude zakončen celoroční projekt Ta Božena. A to výstavou originálů z fundusu Brandovského ateliéru. Přivezeme do České Třebové kostýmy z pohádek, které vznikly na motivy děl Boženy Němcové, a to včetně takových lahůdek, jako Byl jednou jeden král s Verichem nebo třeba Popelky. Na tuto výstavu se můžete těšit od 1. prosince. Jaké počasí nám přinesou následující dny v našem regionu, to se dozvíte v naší pravidelné rubrice, která je nyní na řadě.
jsme na konci. Loučím se s vámi a nezapomeňte, v úterý jsme tu opět. Naschledanou.